kde ten Vašek je. Jsme v divadle Kalich. Tady zkoušíme nový představení. Nikdy není pozdě, se to jmenuje. Ale já už jsem tady, prosím tě, ty taky. No vidíš, nemusí všichni vědět všechno. No ale mohli by taky. No, vypadáš jako režisér. No, režisér kroužkování. Jsem přišla připravena. Podívej se na mě, hele. Penny, karta, leták. No já žasnu. Tuška, mě by kde jaký režisér mohl závidět. Víš co? No. Když jsi takhle připravená, no, tak já tě taky někdy vemu za Jiřinku. Za jakou? No ona tě chce vidět. Mermu mocí. Jiřinka Voda. No jasně. Fakt. No ano. Já ji neviděla strašně dlouho. Já taky no, ne. Tak to se ale opravdu těším. No, a ona nám ukáže, jak správně kroužkovat. Tak jo. Takže ty chci říct, že jsem do téhle doby kroužkovala blbě. Ne, ty kroužkuješ úžasně. Ona měla hezčí kroužky, no já hele, vím. Začnem. No. Já tady vidím teda hned nahoře Aidan Plátky. No to je úžasný. Sýr. Sýra není nikdy dost, 12,90. Víš, jak říkala moje maminka, zdravý sílu najdeš v síru. Tak. Takže to tady tak. Roberto. Ano, okurku. Musíme nutně zeleninu, vitamínky. Vitamínky, okurka je moc dobrá. Aha. A když si ji nakrájíš a takhle si to na sebe nakladeš, tak pak budeš krásnější. Ještě. Ano, a vyděsím ráno manžela v posteli. No, taky k něčemu dobrý. Hele, kuře. Kuře tady, to už jsme jednou, ale to už kole. To bylo dobrý, to tak se hodí vždycky, znova. Právě. A hele. Tvarůžek, viď, trošičku. Kalcia, můžeš to je okurka, a pak no ale to jsou lepší. Taky masky z tvarohu. No i to je pravda, a, okurky je tvaroh. No jo, já tě někdy k nám pozvu po ránu, to se vyděsíš taky. Když tohle budu mít na ksichtě. To je měkké, ale no, dobrý. No. No to by bylo na tvarohový knedlíčky. Ježiš, meruňkový knedlíčka, pak s tím másličkem dobrý. No a to počkáme na jaro, až tady najdeme nějaký meruňky. Ano, ze vzniku v talíř, to je moje oblíbená. To se mi hrozně líbí ten název. Debrecínská pečeně. Debrecínka, Berto. No a to miluje můj muž, takže já ho vyděsím těma okurkama na držce, ale pak se žere debrecínku a bude hned veselej. No to je ale úžasná cena. Je to buď Kladenka, nebo debrecínka 17,90. No to je úplně báječný, 90% masa. No. Kroužkuj. Už to, ano, to je zvaný. A co tady je dál? Žer a go. Co tady je? Oříšky. A to potřebuje na mozek, protože oříšky zlepšují paměť. To je pravda, oříšky na mozek. No, no. A to my tady potřebujeme před divadle, že jo, aby jsme si na zobání ty texty zapamatovali. No, protože nikdy není pozdě. No právě. Na oříšky. Je fakt, že premiéru teda tohodle budeme mít až za měsíc, ale aby jsme si to vůbec do té hlavy narvali. S oříškama to bude samo. To bude samo, právě. Tak jo. No tak jo. No, tak jo, tak. Tak příště tak zase se těšíme, ne? A kroužkujte taky. Tak zase příště.